Jmenuji se Tereza Zavadilová, bydlím v Brně, ve Slatině a věnuju se realitám nějakých 5 let. Na své práci miluju hlavně tu různorodost a to, že můžu pomoci těm svým klientům. Myslím, že moje nejvyšší provize, která jsem dosáhla, bylo okolo 400 000 korun na jedné nemovitosti. Za loňský rok jsem prodala asi 13 nemovitostí a z toho 6 bylo vlastně z REASu. Zbytek byl vlastně sféra osobního vlivu a doporučení. Ty lidi vlastně okolo mě už ví, co dělám, jak dlouho to dělám, jakým způsobem to dělám a i to doporučení. To je vlastně, bych řekla, taková alfa omega, co vlastně všichni ty makléři tak nějak si jako přejí pracovat na to doporučení. No a samozřejmě ten REAS je tam určitě jako dneska velkou součástí. Kontakty z REASu jsou za mě určitě kvalitní, hlavně REAS vlastně dodává kontakty, které jsou nějakým způsobem jako provolaný, nebo hlavně o tom ten klient ví, že mu ten makléř bude volat. To znamená, že já jsem taková nějaká klidná, když na ten kontakt volám a stejně tak ten klient ví a je na to připravený, takže za mě jako jsou to dobrý kontakty. Já jsem určitě jako týmový hráč, takže pro mě jako v naší kanceláři je vlastně důležitý ten kolektiv, který tam máme fakt jako fantastický. A samozřejmě i to pozadí toho, že ten šéf pro nás fakt jako dělá první, poslední, bych řekla, a snaží se nám přinést co nejlepší to pracovní prostředí, aby my jsme se opravdu mohli makléři soustředit na ten obchod samotný a máme hromadu asistentek, které nám třeba pomáhají s nějakým tím background officem a podobně. Když zrovna nepracuju, tak moc ráda chodím hrát badminton tady do Slatiny, vařím a nebo jezdím třeba na inlinech. A když mám víc toho volného času, tak určitě jako vždycky nepohrnu cestováním.